vždycky, když se objeví nějaký předpis, nějaká zpráva, nějaká směrnice, tak Česká republika najednou se jako jeden muž probudí a začne křičet, začne nadávat na ošklivou Evropskou unii, co si to vymyslela. Skutečnost je ale poměrně často úplně jiná a přesně tak tomu je i se směrnicí o energetické účinnosti. Směrnice o energetické účinnosti ve skutečnosti není pro Českou republiku nic špatného, naopak je to pro Českou republiku obrovská, fantastická šance. Proč? Česká republika je na polovině energetické účinnosti Evropské unie. To znamená, jestliže je Evropská unie s energetickou účinností někde tady, tak my spotřebováváme na stejnou jednotku výroby nebo na stejný trhu dvakrát tolik energie než ostatní země. Co to znamená? Znamená to hrozně jednoduchou věc a to je to, že jsme málo konkurenceschopní. Je to prostě ohrožení naší konkurenceschopnosti. To znamená, kdybychom zlepšili tenhle ten ukazatel, tu efektivitu energetickou, tak budeme lépe konkurenceschopní. To znamená, tato směrnice je v tomto směru pro nás jenom výhodou. Druhá věc, kterou v této souvislosti často říkají výrobci elektrické energie, anebo naposledy těžaři, když se bude spotřebovávat větší množství energie, co budeme dělat, budeme propouštět, budeme mít problémy, bude ekonomika dolů a podobně. Zase je to jenom úzké vidění v rámci takových těch starých celních hranic a ta doba už prostě minula. Naprosto nechápu, proč se někdo nepodívá na souvislosti na evropské rovině a stačí, když se podívá do energetické politiky sousedního Německa a uvidí, že Německo se chystá dovážet 20% elektrické energie. To znamená, všechno, co my ušetříme, můžeme vrhnout na německý trh a prodat to za ceny, které budou výrazně lepší než ty, které bychom na tom dostali, které bychom za tu elektřinu dostali na našem trhu. To znamená, že to zase jenom výhoda. A nebo se můžeme podívat na to, jestli ta obrovská příšerná investice do nových bloků jaderné elektrárny Temelín je vůbec nutná použít ty peníze, rozumějí. To je taky druhá možnost. Ale vždycky je to tak téměř ve 100% případů. Ta evropská spolupráce, ať už je definovaná sama sebou, nebo ať už je definovaná nějakou směrnicí, tak není nic jiného než příležitost. My bohužel to takto nechápeme a v České republice místo, abychom hledali příležitosti, tak vždycky hledáme hrozby. Ale každá taková věc, stejně jako každá krize v sobě, obsahuje ty věci obě. Jak hrozbu, tak příležitost. V tomto případě, v případě směrnice o energetické účinnosti, je ale výrazně víc těch příležitostí.